Putain, il m'a cru, je m'en vais. Já tě kopnu, nejme. Ti říká na rovinu, vole. Ale vole, hodiny tu letí. Ty vole. Vypadá tropně, vole. Vypadá hezky, ty vole. To nevypadá, vole, mě bolí zádou. Kam jsi šák? Já jsem v životě nikdy nikomu nešák. Šol, ty vole. Já vůbec se bránil, vole. Jsem bránil na cestě. Já jsem se bránil, to neví, vole. Promiň. Teď ani nemám pivo, vole. To jsem je tu neměl, vole. Já tu neměl pivo. Super, jak si uvedeně. Co kecáš, vole? Já jsem to pořád, já jsem to pořád. Já jsem to pořád, vole. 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 Ještě jednou se to pocuje. Co tady pocal, vole? Ty krám, to je moc, ty vole. Co si sednou, teta? Já musím. Budu dáš tam pivo, ty vole. Pivo, ty máš tam pivo. Co? Máš tam dotaž pivo? Tak jsi ne. Jsem ale dole. Ne. Ale bude 12 lidí. Ano, ven, vole, no to je pivo čebe. Ne, ne, ne. Zatím se si ne, do prdele. Pane, vysvětlí. Milu se dotáhne. Kompasu se dáš, kompasu se dáš, kompasu se dáš, ty vole. Jsi nějaký pokrál. No, mokrá, když jsi se pochcala. To je od Mildy, vole, pochcala. Co pochcá, Milda? Nekece. Milda vytek. Milda vytek, ty vole. Milda vytek, ne. Milda vytek, ne. Milda vytek. Já ty jsi mokrej, vole, jako lík, vole. Čekaj, ty dlouho si porabáčem, vole. Vole, vydáme. Vole, tak, vole. Sedni si, ne, kam jdeš, vole. Tam si sedni, vole. Na ní si musí sednout. To je vole, au. No, no, neděj krávu. Jste mě nasrali, vole. Ale jde už je 12. 53. Ještě chvíli, ještě chvíli. 53. Milda chce pít non stop. Milda se šukám od nového roku. Říkat polucu. Půlce spát. Pivo, tady padlo pivo. Vyjde, kam píšeš, ty vole? Že jsem to točit v tým omrde. Já si jadu, já jsem mi tyko. Prihavu, no zase se šáňo, jo! To je, vole. Zapomeň, vole. Já mám prázdný kelímek, já můžu pít šáňo. A to vystřelím, vole. Vystřel to, vystřel to! Ne, počkej, já jdu pryč, jo. Bonus, já jdu taky pryč, šupej se. Bonus, klub. Ale já se budu chcel to. Ale to, bohemku. Jdi šupej. Že jsem to nikdy neotvíral, ty vole. Můžu to otevřít?
Jdeme, jdanu! Sorry, sorry. Jdeme, ty jsme ale zralej. A ty jednou stopím.